Přistoupíme k bodu číslo 2, tím je přijetí dotací. Konstatuji, že město obdrželo následující dotace, a to dodatečná dotace na výkon pečovatelské služby ve výši 40 900 Kč českých. Diskuze. Dobrý večer. Diskuze není, čili usnesení k tomuto bodu zní. Usnesení číslo 2. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace, dodatečná dotace na výkon pečovatelské služby o výši 40 900 Kč. Bylo to přijetí usnesení. 13. No, děkuji. Zdržel se proti. Kdo?